Ahoj, já si představíme nafukovací tady matku od značky AT. Je to konkrétně Scout, kde parametry Scouta jsou úplně jednoduchý, 185 cm dlouhá, 55 široká a 5,5 cm vysoká. Je to nafukovací, není to samonafukovací karimatka. Na nafouknutí můžete použít jakoukoliv pumpičku, ale dá se to i pusou. Co je zajímavé, tak ta karimatka je ve zbaleném stavu poměrně malá, jenom přirovnám ke kultovní lahvi Nalgene. Je to zhruba stejný balíček. A co se týče váhy, tak váží pouze 400 gramů. Teď ji rozbalím, nafouknu ji pusou, abyste viděli, jak to vypadá. Ta karimatka tvoří takový krásný jakoby obrazce a rozhodně velmi dobře se na ní spí a dobře izoluje. Nicméně, protože ten materiál je poměrně slabý, to ukážu, tak není vhodný přímo na zemi, abyste si o něco nepropíchli, ale je dobrý třeba ve stanu nebo si pod to dát jako aspoň celtu nebo něco podobného. Nevím, jestli to bude vidět, nicméně je to veliká. Jak jsem říkal, ji samozřejmě napouknu. Co je zajímavé, tak je teď tenhle ten inovativní ventil, který poměrně velký. Odevřete, tady má v sobě klapku, nafouknete ji, ta klapka se sama zaklapne, když je tam vzduch a neuniká vám to. Samozřejmě, když to chcete vyfouknout, zmáčknete, karimatku zbalíte, vyfouknete. Jdeme na foukání. Držte palce. Viděli jste sami to nafouknutí, ani to pusou netrvá tak dlouho. Nemyslím si, že je potřeba k tomu kupovat pumpičku, ale pro méně zdatný šplícema asi doporučím. Co vidíte, tak jsou krásný vlastně polštáře, které vás izolují. Mezi tím jsou drážky, to znamená, ten vzduch vám samozřejmě. A ta síla té karimatky je opravdu značná. Samozřejmě, jak jsem říkal, ten materiál je velmi slabý. Doporučuji, když na něčem ležíte, dát si pod to nějakou ochranou vrstvu, abyste si to nepropíchli. Karimatka má anatomický tvar, ono to asi ten nebude úplně vidět, ale v oblasti nohou se zužuje, v oblasti ramenou se postihuje a kolem hlavy je kulatá. Takže jak to vypadá karimatka od Jate, konkrétně Scout, 400 gramů, velmi zajímavá, 5,5 silná. Vidíte, vzduch nesítí, můžu na to mačkat, ale ten ventil funguje velmi dobře, velmi zajímavě. Zmáčknu, abyste to slyšeli a už to vzniká. Karimatka je zbalit zase skvěle, prostě jenom vykouknete, takhle ji vykládám. Vzduch všechny odejde. Trošku snahy, držím tam prst, aby to nešlo. Trošku nám to čistí, ale to zmakne. Tak, na to balení ji nechám ještě odevřenou ten ventil. Přeložíme si na třetiny. Jedna strana, druhá strana. Tak, karimatka je všechny přeložená a začnu motat. Vzduch se mi dostane na druhou stranu. Slouží ten balíček. Poměrně zase tam rychle, jednoduše. Na zemi to samozřejmě, ta manipulace je nejlepší. Tak, máme zde trochu vzduchu. Odfouknu, zajistím ten ventil. Karimatku na zbalenou, opravdu miniaturní balíček, dám do přepravního vaku. Hurá do baťohu.
Co doporučuji, tak na cestách k tomu mít určitě opravnou sadu lepení právě, kdybyste si ji trošku dobli, tak je to velmi nepříjemný spát na tom, když se vám karimat tady fukuje, protože pak ztrácí samozřejmě své parametry a účel, čemu ji potřebujete. Ukazoval jsem vám karimatku JT Scout v porovnání s kultovní lahví od Nalgene. Tenhle je litrový obsah. Příště se představíme právě tuhle lahev. Díky.